Ahoj, Peter Machaček, zdraví zo Slovenska. Jo, já jsem moc ráda, že si voláme i do Slovenska a že si dneska popovídáme v našich krásných rodných jazycích. A budeme si povídat na téma temnější magie, temnější praktiky. A jelikož ty ses mi ozval, jakožto se mi ozýváš v komentářích pod spoustou videí, za což jsem moc ráda, za což ti moc děkuju, a tak ses mi ozval ve videu o kletbách, s tím, že některé kletby si myslíš, že by jako mohly jít a mohly fungovat a že to jednoduše může být v pořádku. A takže určitě. Úplně na začátek, než se dostaneme k tomuhle, tak bych se tě chtěla zeptat, jaký typ magie vlastně děláš, jestli se hlásíš k nějaký tradici, nebo co je vlastně tvoje cesta? Tak asi na úvod by som povedal, že moc sa nehlásim k žiadnej tradícii, pretože myslím si, že každá jedna z nich môže niečo ponúknuť. A na človeku je, aby si z nich zobral to, čo potrebuje, aby mu osvetlilo ďalšiu jeho cestu, to je samozrejme. Čiže nenazval by som to tak, že sa k niečomu hlásim, a skôr si beriem z každej jednej tradície niečo. A tu svoji magii vnímáš jako spíš třeba jako zaměřenou na přírodu, nebo na svíčky, nebo na rituály? Všeobecně, keby som to mal povedať, asi skôr sa zameriavam na takú ohňovú magiu so sviečkami, ale samozrejme používam aj byliny v magii a dalo by sa to tak konkretizovať ľudové čarodejníctvo skôr, ale nevyhýbam sa ani evokatívnej magii, ani chaosovej, ani chaos magii, ani ničom inému. A dobře, tak a teď se teda posuneme k tomu, jako, jak ty teda vnímáš kletby, proč si myslíš, že kletby by mohly být jako součástí běžné praxe a mohly by být v pořádku? Jaký typ kledeb třeba? Dobré, nebudem rozprávať o type kliadieb. Na začiatku by som možno, že povedal taký malý príbeh v krátkosti k tomu, pretože si myslím, že príbehy sú veľmi dobré na to, že si z nich človek zoberie niečo, čo potrebuje a nenutím ho k tomu, samozrejme, aby som mu niečo vsugeroval do jeho mysli. Je to príbeh o čarodejnici, ako je vždy v tradícii jasne dané, že je niekto na dedine, kto sa venuje možno, že trošku iným veciam ako iný. A príde za ňou farmár, povieme to v krátkosti, pestovateľ kapusty, ktorý sa jej sťažuje na to, že potrebuje teda vyriešiť svoj problém, pretože niekto mu kradne kapustu. Prichádza o majetok, prichádza o čas, o peniaze, o všetko. Nikto mu nevie pomôcť. A tak mu čarodejnica nastaví vandlíček, do ktorého chce, aby jej dal peniaze, samozrejme. Lebo treba vyrovnať energie, niečo za niečo. A začne teda vytvárať nejaký rituál, nejaké kúzlo. Toto hovorím už z reality, z nejakých faktov, z histórie. A začne čarovať. A uvalí na toho človeka, či už je to porobenie, kliatba, niekto nazveme akokoľvek, negatívnu energiu, ktorá mu spôsobí to, že začne puchnúť na tvári, necíti sa dobre. A keďže je ona jediná, ktorá ľuďom pomáha v liečbe a vo všetkom, samozrejme, že ju navštívi. A keďže ju navštívil a prišiel za ňou, ona vedela, že je to ten človek, ktorý kradne kapustu, logicky. A povedala mu, aby prisahal na Bibliu, že už nikdy viac kapustu nepokradne. Tak on to odprisahal, ona svoj rituál ukončila, ale respektíve kliatbu. No a išlo sa ďalej. Pestovateľ kapusty jej bol vďačný. Čiže k tomu príbehu by som chcel dodať len to, že zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec, pretože nič iné tam ja dodať nemôžem. Nechávam to na ľudí, aby si zobrali, čo z toho potrebujú. Prečo? No, kľudne sa spýtaj. Ja som jenom chtěla jako doplnit, že dobře, tak tady máme jako základní nějaký příběh, jakým způsobem může teda čarodějnice zabránit nějakýmu, řekněme třeba bezpráví nebo nějakým negativním činům tím, že určitým způsobem tady zapůsobí nějakou negativnější magii. Okay, tak, ano. Som toho názoru, že ľuďmi, respektíve, či už sú, nebudeme, môžeme to skonkretizovať, nemusíme, či už sú to neopohanisti, či už sú to cirkevní príslušníci, či už sú to iné kultúry,
Každý preberá alebo dodáva do tej viery, do tej praxe nejaké dogmy svoje. To je logické. Keď zájdeš ďaleko do spisov, zistíš, čo v tvojom prípade si myslím, že si zašla, tak zistíš to, že používali mágiu vždy spôsobom, ktorý bol v danej dobe nutný a potrebný. Keď nedokážem bojovať proti niekomu fyzicky, alebo je proti mne množstvo ľudí, čo sa stáva bežne, že bez dôvodu na nás útočia, alebo sme nám ubližované, a nevieme si teda fyzicky dať ináč rady, prečo nepoužiť mágiu? Dobře, takže v tuhle chvíli jako vysaháme po magii ve chvíli, kde nemáme jinou možnost na nějaký teda fyzický úrovni. Ano, ano, a, ano. A když jsi mluvila tak jakoby zlehka o těch dogmatech, myslíš si teda, že se taková magie čarodějnici nenavrátí, když je zatím nějaký jakože dobrý účel, i když je to negativní? Rozumím. Dobre, rozprávame teda o spätnom odraze, o tom, že skončíš v pekle, o tom, že karma je zdarma. Dobre. A nemyslím si, že je to tak. Z toho dôvodu, pretože keby sa všetko vracalo, či už to pošleš energeticky, rituálne, alebo fyzicky, tak by muselo 99% ľudí skončiť veľmi zle. Či už by to boli účtovníci, ktorí účtujú pre prospech svojho klienta, nie pre štát, čiže nás oberajú. Či už by to boli doktori, vďaka ktorým z nedbanlivosti zomrel pacient. Či už by to boli exekútori, ktorí sú si vedomí toho, že niekoho oberajú o majetok, napriek tomu, že aj oni síce za to môžu. A mnoho ďalších, farári taktiež, všetci by skončili v pekle. Takže každý v podstate môže udelať nejakú chybu, nebo dokonca aj úmyslne nejakú kličku. A je pravdou, že v běžném životě ta spravedlnost nefunguje tím způsobem, že by se to všem navracelo. Což je určitě pravda. A jak teda potom nějaký takový to temnější kouzlo funguje, nebo jakým způsobem ho třeba ty sám vytváříš? Ty vytváříš kouzla i pro klienty, nejenom pro sebe? Je to ano, tak? Ano, vytváram rituálne praktiky aj pre klientov a vždy to prispôsobujem k situácii klienta. A je to teda placená služba, je to prostě výměna těch energií tímto způsobem? Nerozumel som ti teraz. A je to tedy, že ten klient ti v podstate zaplatí a ty vytvoříš ten rituál a odpraktikuješ ten rituál. Funguje samozrejme. To samozrejme. Mm-hmm. Výmena energie za výmenu energie. K tomu by som možno, že doplnil niečo. Veľa ľudí si myslí, že keď je niekto duchovný človek, niečomu sa venuje, že bude robiť veci zadarmo. Žiaľ, tak to nefunguje a iste mi sama dáš za pravdu, že keď sa venuješ niečomu od detstva, čož v tvojom prípade asi bude taktiež a dávaš do toho úsilie, energiu, peniaze, lásku, túžbu a všetko ostatné, žiadaš, keď sa tým živíš, za to nejakú energiu spätne. To je rovnováha. Jo, a ja s tým třeba ja naprosto souhlasím, mne třeba dokonce vyhovuje, že ve chvíli, když dělám výklady a dělám je face to face s někým jako napřímo, ne jako video, tak jsem ráda, když je platba položená u svíčky na stole. Že ta energie tam prostě jakoby je ano, daná, ano. Ta energie, která ukazuje, že tímhle s tím způsobem vzniklo to spojení a jiný spojení, pro mě je to i ochranný prvek, mezi námi potom nefunguje, že tam nějakoby nezůstanou tyhle ty jako háčky. No, rozumím. Takže to jsem ráda, že k tomu jsme odbočili. Určitě to je jako důležitá a zajímavá součást ve chvíli, kdy člověk začne pracovat pro ostatní, protože ve chvíli, kdyby tam nebyla ta výměna energie a jenom se táhlo z tebe, tak samozřejmě ano. Se ten člověk velice, velice rychle, ano, ano. Rychle vyčerpá. A třeba je nějakým způsobem pro tebe to takový temnější kouzlo nějakým způsobem víc energeticky náročný? Nebo no. Je to pro tebe podobné? Skôr by som povedal, že je to pre mňa podobné, aj keď pokiaľ viem, že dotyčný človek, na ktorého má byť kliatba, porobenie, nazvime to akokoľvek, na koho je teda robený ten rituál, myslím si, že si ho užívam viac ako bežné rituály. Ale energeticky nepovedal by som, že je to náročnejšie. Takže si to užíváš víc, protože tam máš jakoby ten pocit, třeba to odhaduji, že tam máš ten pocit, že pomáháš určitý spravedlnosti? Samozřejmě.
Jo. No a jak teda takový temnější kouzlo vypadá? Mně tady napadlo, že by to mohlo být něco jako kletba, nebo nějaký spoutání, nebo nějaký zapuzení. Rozumiem, áno. Tak dosť často sa používajú samozrejme reverzne kúzla. Hej? O tom aj ty určite vieš, poznáš to. Čiže ten človek, ktorý ti niečo vykonal, vrátiš mu iba podobnú vec, čiže sa mu to nejakým spôsobom podobným vráti, možno že trošku v inej forme, ale vráti. Ale taktiež používam rituálne veci, kliatby, praktiky také, že pôsobím na nejakú oblasť, ktorá bola poškodená klientovi. Čiže keď mu poškodil zdravie, poškodujeme zdravie. Jo, že jako působíš ve stejný, řekněme, oblasti. Áno. Aha. A jestli jako můžu jít do toho trošku jako do toho rýpnout, tak OK. proč v tu chvíli ty jdeš za tím, aby se jakoby tou, řekněme, temnější magií zhoršil zdraví tomu, řekněme, útočníkovi a nejdeš raději za tou pozitivní magií toho léčení toho klienta? A nikto nepovedal, že nejdem aj za tým, aj za tým. A ja som za konštruktívnu mágiu, avšak v niektorých prípadoch nie je možná len konštruktívna mágia, pokiaľ ty si v niekoho prítomnosti, ktorý ti permanentne kazí goodwill alebo niečo iné, a si permanentne pod jeho vplyvom, dármo môžeš robiť ochrany na toho človeka, môžeš mu liečiť, môžeš ho čokoľvek, pokiaľ treba odstrániť toho druhého preč. Takže třeba v případě, že je někdo pod vlivem šikany, ale ještě nedospělý, nemůže se přestěhovat, změnit školu nebo má strach o tom mluvit třeba s rodiči, tak v tu chvíli, ve chvíli, kdy ty mu dáš nějaký ochrany nebo nějaký léčení nebo i třeba sebevědomí, tak stále stejně ten tlak zvnějškuje a v tu chvíli ty ten tlak odstraňuješ. Samozrejme. Například. I když teda předpokládám, že asi nezletilý klienty tak jako úplně nemáš, Nie, ale... áno. Ale v princípe áno, tak to je. Nejakým spôsobom áno. Dobře, dobře, tak jo. A během toho rituálu, jako můžeš trošičku popsat ten rituál? Liší se ty rituály hodně? Nebo máš nějaký jako základní gro? Nebo je to třeba jako tvoje pracovní tajemství? Takto. Všeobecný popis by som mohol dať alebo povedať takým spôsobom, že každému určujem, nie je každý jeden rituál taký istý, nie je opakovaný, vždy je samozrejme podľa môjho pocitu, podľa mojich veždieb, čo je vhodné, čo nie je vhodné urobiť, akým spôsobom, pretože ja klientovi môžem a nemusím veriť, že mu niekto ubližuje. To je Pecka. samozrejme, to je jasné. Čiže ja si overujem pravdivosť informácií na základe veštby, na základe komunikácií s bytosťou, na základe komunikácií so svojím vnútrom, intuíciou a tak ďalej. Ľuďom nemôžeš veriť nikdy. Čiže zostavenie rituálu je veľmi jednoduché, pokiaľ sa teda potvrdí, že mu je ubližované, je mu takým spôsobom, tak sa radíme s kartami, radíme sa s intuíciou a aj s mojou krásnou bytosťou tam za mnou. Nevím, jestli A akým spôsobom je vhodné poškodiť, nazvime to poškodiť toho človeka rituálne. A zostavíme. Či už sa jedná o vúdu babky, či už sa jedná o sviečkovú mágiu, o sigilárnu mágiu, o poslanie bytosti, elementára, to je jedno. Splní účel všetko. A je nějaký typ, který sám jako preferuješ, takže děláš tedy panenky, svíčky a vysílání elementálů jsou tvoje Áno. jako vlastně nejoblíbenější, když se jmenoval. Áno, som ovplyvnený dosť africko-americkým ľudovým čarodejníctvom, čiže z húdu praktik, ale milujem aj santériu, milujem aj vúdu, milujem aj slovenské ľudové, tak ako som povedal na začiatku, že som teda otvorený voči všetkým praktikám a z každej múdrosti, z každej praktiky si berem niečo, čo mne pomohlo otvoriť a načrieť trošku ďalšiu cestu. A ve chvíli, kdy pracuješ třeba s panenkama, používáš opravdu jakoby kousky třeba oblečení, vlasy, nehty, nějakou tu esenci toho člověka, na kterého působíš, a nebo používáš i třeba právě tyto esence i z toho klienta? A po väčšine, pokiaľ teda rozprávame o tej temnej mágii, používam, áno, kusy oblečenia, používam kusy nechtov, šiat, pokiaľ je to možné. Pokiaľ to možné nie je, tak je jednoducho, stačí fotografia a myslím si, že prepojenie so vzduchom, elementom vzduchu, keďže je prepájač, to postačí aj tak bohate.
A svíčky hůdu používáš takový ty krásný, já úplně ty svíčky miluju, ale nepracuju s nima, mě jedno už nefungují takto, tak dobře jako běžné třeba z včelího hospa, tak. Používáš takový ty krásný hůdu svíčky ve skle, který mají na sobě svaté a různé symboly a Nepoužívám, používám obyčajné sviečky. Používám obyčajné sviečky. S tými svätými, samozrejme, oni ich používajú dosť často, keď toho svätého privolávajú a chcú teda jeho zásah. Pokiaľ teda ja chcem pracovať s nejakou bytosťou, dosť často so Santou Muerte, tak je pálim obyčajnú svietu podľa, takisto podľa účelu, samozrejme, kúzla alebo rituálu. Dobře. Tak, ty jsi zmínil Santa Muerte, takže je to tvoje taková nějaká jako bytost, která tě provází na té tvojí cestě, která ti pomáhá s těmi rituály? Velmi. Keď jsem ji našel, respektive keď jsem ji odhalil jej plnou potenciu, tak to nazvíme, tak si získala moje srdce. A pracuji s ní celoročně, já vím, že má jako různý svátky, ale... Celoročně. Takže je to celoroční záležitost, takže je to něco, jako kdyby to byla tvoje, řekněme, patronka. Presně, dobře si to nazvala. Ano, patronka. Tak ju aj beriem. Dobře. A ve chvíli, kdy ty děláš nějaký ten jako temnější rituál, tak obětuješ třeba něco právě Santa Muerte a nebo nějakým těm silám? Nebo co vlastně se musí té magii věnovat, jelikož se říká, že magie má vždycky svoji cenu, a co se jí musí věnovat pro to, aby fungovala na té, řekněme, temnější vlně? Je to stejný jako, nebo pro tebe je to stejný jako běžná magie? Je to pre mňa ako bežná magia, mohli by sme to tak nazvať. Jediné, čo sa mení, že človek, ktorý vytvára takýto typ kúzla, by mal v sebe nájsť potenciál, potenciu zlosti, hnevu. Človek musí teda nájsť v sebe tú zlosť, pokiaľ chce so zlostným rituálom pracovať, čo je jasné. A keď vieš v sebe ukočírovať zviera, ktoré je v tebe, ten pud, to je buď ten adrenalín, ktorý ti teda ide do tela a ten pud seba zachoví, tú zlosť alebo hnev. A vieš ju použiť kýženým smerom, myslím si, že nie je nič iné, čo by si musela teda obetovať. Pokiaľ nepracuješ s bytosťou, o obetinách ešte môžem aj povedať, ak by si chcela, čo si myslím určite, ja. Určite mi povieš, jestli teda ve chvíli, kde pracuješ s bytostí, tak tam probíhají nejaké obetiny i třeba na hmotný úrovni, nejenom obeť, řekneme, té energie a té zlosti ze sebe nebo toho steku. A jednoznačne súhlasím s obetinami, ktoré sa dávajú bytosti, minimálne pretože prejavuješ nejakú úctu. To je jedna vec. Nemyslím si, že sú nutne potrebné, tak ako si mnoho ľudí asi myslí, že teda musím niečo rovnaké obetovať, dať toto a dať tamto. Nie, neberiem to tak. Ja si skôr myslím, že duchovný a spirituálny svet už stačí, keď mu len prejavíš úctu a on môže byť v kontakte s tebou. Už tomu privádza ďalšie veci, ktoré on nezažil, pretože napríklad táto bytosť nebola v humanoidnej podobe. Jo, takže určitě tam, jako já tam taky hodně vnímám ten aspekt při obětinách a obětích, že bohové milují naši úctu a to, že v ně někdo věří, že to vysloveně jim dává prostě sílu ta pozornost naše, řekněme ano, taky. Ano. A takže to určitě, s tím určitě a rozhodně souhlasím. Chci se tě zeptat, ve chvíli, kdy ty děláš třeba, kdybys dělal třeba několik těch rituálů temnějších za sebou během týdne nebo během nějakého úseku, nějaké doby, jak ten vztek v sobě pořád bereš? To je asi taká otázka, ako príroda dokáže byť tak milujúcou a krutou zároveň. Ja si myslím, že vykania a pohania a všetci ostatní, ktorí nejakým spôsobom vyznávajú prírodu, by mali vedieť, aspoň kočírovať alebo ukočírovať to divoké zviera vo vnútri, ktoré je samozrejme vo vnútri každého z nás. A nie je problém nájsť, myslím si, zlosť, hnev, pokiaľ vieš, že ten človek urobil naozaj niečo také alebo iné, hej, zlé. Dobre.
dobře. Já si myslím, že v jiných třeba odvětvích pohanství nebo pohanství, kde samozřejmě jsou sluníčkáři také, kteří jenom tvrdí, že všechno je dobrý a všechno bude dobrý a všechno se zamázne tím dobrým, to asi není úplně jako to správný, ale myslím si, že spousta z nás to řeší prostě stínovou cestou, že se snaží porozumět sami sobě a tomu zvířeti a tím způsobem ten vztek nějakým způsobem zpracovat, i když samozřejmě jsou situace, kdy buchne asi úplně každý. Tak, chtěla bych se tě zeptat potom ve chvíli, kdy ten rituál nějakým způsobem teda provedeš, a ty třeba ten vztek jako kumuluješ do nějaký jako energie, kterou potom vyšleš? Funguje to třeba i tímhle způsobem? Je to jako, říká, záleží to na tom, že to jako nabiješ to kouzlo tím? Rozumím. Záleží to na tom, akým způsobem se na to pozrieš. Keby jsem tancoval v kruhu okolo ohňa, sústredil sa iba na jednu vec a tancoval, tak by som to vypustil do vesmíru, samozrejme. Pokiaľ pracujem so sviečkou, čo v mojom prípade je dosť časté, všetko čaržujem a dávam do toho vosku, ktorý predstavuje element vody, čiže je veľmi prijímajúci, samozrejme. A oheň v tom prípade to vysiela práve do toho éteru, do toho vzduchu a ďalej. Mluvil jsi už o vzduchu, že po něm vlastně jako putují energie krásně. Jak tady pracuješ se živly? Vosk teda vnímáš jako vodní živel, který přijme to přání nebo tu energii a oheň jej pak rozloží a pomůže mu se uvolnit do toho vzduchu? Ano. Oheň pokladám za elektrický, respektive vydávající. Vodu pokladám za přijímající, tak jako matka zem. A vzduch opět pokladám za prenášača a dokonce i za médium. Čiže tak ako šamani alebo v dávnych dobách sa niekedy komunikovalo cez fajku a cez dym, tak jednak má schopnosť nejakým spôsobom prepájať energie, zložiť celý rituál dokopy a zároveň dokáže vynášať tiež preč všetko, čo je potrebné. Dobře. A ve chvíli, kdy ten rituál tedy nejakým spôsobom dokončíš, tak provádíš nějakou jako očistu třeba, nebo se očistíš právě tím, že vyšleš tu energii? Nakopím v sebe energii, očistím se tak, ale samozřejmě po takomto rituáli, jako po každém, očistujem aj místnost, aj seba. Takže tam jde asi pro tebe spíš o to, že pracuješ s nějakým dalším člověkem a s jejich energií a tudíž se očišťuješ, ať už je rituál temnějšího rázu nebo něčeho lehčího. Můžu se tě zeptat, jak dlouho pracuješ tímto způsobem? Kterým? jak dlouho děláš rituály pro ostatní? Tak už několik roků. Určitě. A proměňuje se nějak ta tvoje cesta? Jako nabýváš zkušenosti? Jde to s nás? Určite sa cesta mení, podľa mňa sa cesta mení každú minútu s každým novým pochopením, možno že s každým jedným otvorením mysle, ktoré máme. Preto si myslím, že aj mať teda otvorenú myseľ je veľmi, veľmi dôležitým darom v živote. Zobereš, čo potrebuješ, meníš sa, pretváraš, ideš ďalej. A určite sa zmenila, hlavne na základe toho, keď som začal študovať aj iné kultúry, nie len to, čo je nám donášané na Slovensko, typu neopohanizmu zavika. Lebo keď si všimla, mnoho kníh, ktoré tu prichádzajú, sú len neopohanistické väčšinou a témy viki a týchto vecí. Tie knihy ťa dosť nejakým spôsobom zavádzajú do štádia, radšej nerob nič, aby si nič neposrala. V pohode. Čiže keď som teda začal študovať iné praktiky, vtedy sa mi začala otvárať hlava. Wow, toto môže byť tak. Vtedy začneš hľadať tie svoje pravdy a myslím si, že vtedy začneš chápať a splývať s Bohom, čo je podľa mňa teda prioritou v tejto praxi. Takže nejaká jako osobní gnoze, nejaký osobní spojení s božství, i když samozřejmě obohacování se skrz různé knihy. Já určitě souhlasím s tím, že minimálně teda před nějakými 10-20 lety to byla s knížkama úplně hrůza v Československu, v Čechách a na Slovensku. A asi dodnes spousta i třeba
je to o překladu, jo? Jsou knížky, které jsou skvělé od toho původního autora a potom překlad to úplně jako posune někam na jinou ligu. Takže asi si myslím, že je proto důležitý taky prostě pohlídnout se po knihách, které jsou z ciziny. Pak je velký problém to, že těch knih je potom najednou obrovské množství, třeba v té angličtině. Právě. A to, co by fungovalo. Byly by nějaké knížky, které bys mohl doporučit? Tu zo Slovenska by som mohol odporučiť určite. Neviem síce názov autorky, ale vyšla teraz taká kniha o voodoo praktikách od českej autorky. Česká autorka. Myslím si, že je celkom fajn, ako určite pomôže nejakým spôsobom pochopiť predkov, pochopiť ako taká primitívna kultúra v úvodzovkách, hovorím, pracuje s božstvami a s tým, aby to nebolo príliš také uzatvorené, také obalené plášťom a tým všetkým, hej, všetko musí byť vážne, všetko musí byť také a tie pravidla, proste tie obmedzenia by som vypustil určite. Možno, že mojou takou obľúbenou knihou, aj keď teda... Já jenom tě přeruším na chvilku, já si myslím, že tahle knížka, že je od Veroniky Šulcový. Ještě to zkusím dohledat, kdyby to byl někdo jiný, tak to napíšu. OK. Mojou bibliou, keď jsem byl malý, v 14 rokoch, myslím, že to bylo, byla kniha Čarodějnictví a mágie od Backlanda. Od Backlanda. Mm-hmm. Áno, tá modrá, aj keď samozrejme tam je množstvo nejasností, ťažko pochopíš tomu, hej, za čo teda robí ten sam rituál, ale to bola moja taká biblia, asi ktorou som začal. Tá je podľa mňa, teda zrovna podľa mňa, tá je dosť svazující a dosť ako, i když už je to ako otevřenější tradice, tak stále je teda ešte dosť tradiční. Tak. A tá tvoje cesta tedy tě nejakým spôsobom dovedla teda k, řekněme, co největší volnosti, k nejakým pravidlům, ktorá fungujú tobě samotnému. Správne. Nemám rád pravidlá. Nemám rád pravidlá v normálnom živote. Nemám rád pravidlá. Myslím si, že každý jeden človek by si mal na svojej ceste vytvoriť svoju pravdu tým, že má otvorenú myseľ. Čiže ja nie som v pozícii toho, aby som rozprával wow, kresťanstvo, nie. Tam mať nechoď vuduistickou cestou, nechoď takou, pretože ja neodsudzujem ani jednu. Každý má svoj. A každá mi niečo dala, dokonca aj kresťanstvo. Určite, rozhodne. A ešte sa ti chtěla zeptat na závier. Dá sa proti nejakým takovým temným praktikám třeba chránit ve chvíli, kdyby sme... Jak vlastne to človek môže poznať, že na nej byl spáchan, řekneme, nejaký temný rituál? OK. Pokiaľ by sme mali rozprávať o starých kliatbách, myslím si, že niekedy v dávnych dobách vedeli zavalašiť riadne kliatby a tým pádom sa ti otriasal celý život. Či je to zdravie, či to bola finančná situácia, či to bolo partnerský život a tak ďalej. Určite to poznáš aj takým spôsobom, že môžeš cítiť, každý jeden človek v sebe nejaký ten šiestý zmysel má. Lebo sme proste prepojení s prírodou, či tomu veríme, či ju uznávame, alebo nie. Intuícia vládne u každého. Určite by som povedal, že máš pocit, keď na teba niekto vplýva, že niekto na teba pozerá zo zadu, alebo cítiš nepríjemné pocity dosť často toho, že niečo sa deje a nevieš to popísať. Nazvime to tak. To je podľa mňa prvý taký príznak toho všetkého. Ale asi bych na druhou stranu řekla, že já ve chvíli, kdy jsem odvysílala ono video o kletbách, o kterém jsme mluvili na začátku, tak jsem hned měla pod tím videem spoustu lidí, kteří mi jako začali psát, tyjo, já jsem prokletej, já taky. Asi bych jako úplně nespadala do paranoji. Správně, určitě jednoznačně, protože je mnoho lidí, ani ja by som si nedával námahu a keď samozrejme, keď máš nejaký rozvoj za sebou, keď si na nejakej ceste, samozrejme, nebudeš pôsobiť na ľudí kvôli tomu, že ti povedal, že si čúda. Nazvime to tak, hej. Robíš magiu z určitých. Keď sa nevinuješ pol roka, tak nemáš dôvod len tak niekomu niečo hádzať. Čiže myslím si, že je to ojedinele, keby nazvať to kliatbou, to, že sa ti rúce celý život a teraz nevieš prečo. Veľakrát za to môžu sami tí ľudia, ktorým sa niečo zle deje v živote. Dokonca prekľajú aj samých seba. Ty vole, ja mám nešťastie, mne sa tak nedarí, ja som na hovno. No, a už to ide.
Jo, myslím si, že když si člověk hodně stěžuje, tak si život pěkně stěžuje. To Správně. určitě. A kdyby ovšem tedy jsme si opravdu mysleli, nebo opravdu jsme nějakým způsobem třeba skrz karty nebo něco zjistili, že nějaká ta zlá energie vůči nám byla poslaná, nebo třeba svazující energie, jenom nemusí být nutně jako zlá. A jakým způsobem se proti tomu můžeme chránit nebo třeba očistit? V prvom rade by som sa určite proti tomu očistil. Určite je množstvo techník, či už od vydybovania kúpeľov. V hinduistickej tradícii máš, je veľa kúpeľov, veľa zmývaní. V mexických očistách máš praktiky s vajíčkami. A určite v tom rituáli očistom by som zakomponoval aj ochranu. A to z toho dôvodu, pretože tá energia sa rada vracia, aj napriek tomu, že si očistená. Dosť často to sám zakomponovávam do rituálov, aby sa to vracalo navždy. A takže ve chvíli, kdy třeba ty děláš rituál, tak se i chráníš zároveň s tím, že jakým si způsobem ve chvíli, kdy ten rituál vyšleš a očistíš se, tak jednoduše už ho nenecháš, aby k tobě přišel zpátky. Správně. Takže tvoje, jak běžná, tak temnější kouzla fungují tím způsobem, že ty vyšleš energii, očistíš se a ochráníš se proti příchodu energie zpátky. Keby ju někdo vracal. Pokud by ji někdo vracal. Lebo já neverím a nejsem přesvědčený o tom, že se to vrácí. A jak potom teda ta tvoje ochrana funguje? Protože spousta ochran, ano, některé ochrany jakýmsi způsobem jako absorbují a vyšlou to územní, to řekněme, jako hromosvod, ale spousta lidí používá ochrany, které jsou, řekněme, jako zrcadlo. Tak na ty zrcadla ty tak úplně nevěříš, nebo si myslíš, že zase tolik lidí nepoužívá? Používať ich samozrejme môžu, hlavne tí, čo sa venujú mágii, to je jedna vec. A preto je samozrejme vhodné sa chrániť, preto si vytváram aj ja okolo seba obal, aby sa to opäť odrazilo. A najzákladnejšou ochranou, podľa mňa veľmi účinnou, je vytvárať si štít. Vedieť ho nakotviť na nejaký bod, stále ho zakomponovávať do podvedomia, teda, že keď cítíš niečo, okamžite ho spustíš. Jo, jo. A takovýhle bod, může to být třeba nějaký kámen, který ti třeba může ukázat za určitou dobu, že třeba praskne, když je tam nějaký nápor na něj, nebo mně se třeba stává u šperků, že najednou ten kov začne prostě reznout, řekněme, i když je to kov, který třeba nerezne, nebo začne chytat barvu. Myslím si, že áno. Myslím si, že tvojou kotvou môže byť áno, určite áno, aj kameň. Aj keď ja radšej používam kotvy, ktoré sú na tele, keďže sa venujem hypnoterapii a hypnóze, tak to priamo prepájam aj s takýmito vecami. Hej. Čiže kotvy mám hlavne na telo. Dobře, tak jo, tak děkuji moc. Ještě se tě zeptám, pokud máš nějaký kontakt, tak mi ho když tak napiš, já ho dám dolů pod video. Jestli teda se otevřen třeba nějakým dalším otázkám od někoho dalšího, nebo možná i dalším klientům, kdo ví. Určitě. Jelikož já pro ně temný rituál neudělám. Jsem na to moc posroutka. takže asi tak. Tak jo, tak děkuji ti moc a ahoj. A já ti děkuji velmi pěkně za pozvání. Doufám, že se vidíme opět. Ahoj. Pokud se vám video líbilo, tak neváhejte dát like a odebírat můj kanál a při odběru nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle hlavního tlačítka, abyste ode mě měli všechny informace z první ruky. Taky mě můžete sledovat na Instagramu nebo se ke mně připojit na Facebooku a pokud byste měli nějaký dotaz, tak mi neváhejte napsat na můj e-mail a kdybyste se chtěli dozvědět něco více o mých kurzech, tak navštivte moje stránky. Moji tvorbu můžete také podpořit skrze PayPal nebo Ko-fi, na které najdete odkazy dole pod videem.